Strana 1, prázdný kruh. Druhé cvičení. Přečteme si zadání. Napiš číslici 1. Ano, je zde jedna kostička a tento počet nám vyjadřuje číslice 1. Číslici 1 jsme se už učili psát v tom předešlém cvičení, takže si to pěkně procvičíme. Začneme na modré tečce, skončíme na červené tečce. Foukneme nahoru šikmo, tam se zastavíme a padáme dolů šikmo. Necháme mezeru, foukneme nahoru, padáme dolů. Zase necháme mezeru, jedničku nebudeme psát výš než je druhá pomocná linka. Nahoru, dolů. Palec tady nemáme, tak si ho představíme. Nahoru, dolů, další číslice jedna. A jdeme psát dál, další. Jejej, já jsem neudělal mezeru. Tohle by byl nebyla číslice jedna, ale byla by to číslice 11. To ne, my se učíme číslici jedna, takže pěkně si tam dám palec. Zase ho dám pryč a vidím, že takhle si udělám mezeru. A teď už budu takhle pokračovat při psaní číslic. A vždycky nechám mezeru. Tak, takhle si to vyzkouším na celém. Ještě se mi sem jedna vejde. Na celém řádku. Tak, další řádky už si vyzkoušíte sami. Takže procvičujte číslici jedna.